Vítejte v areálu chemické společnosti DEZA. Pojďme společně nahlédnout pod pokličku našich destilačních kolon. Z černouhelného dehtu a surového benzolu zde vyrábíme celkem 38 různých látek, které získávají široké uplatnění v mnoha oborech. 80% našich produktů končí v automobilovém a stavebním průmyslu. Další jsou často nenahraditelnou součástí výroby věcí každodenní potřeby nás všech. Ať už jsou to barviva, pneumatiky, hadice nebo hliník. Věděli jste, že DEZA je druhou největší společností v Evropě s tímto výrobním programem? Roční objem zpracování surovin z nás dělá celosvětově významného dodavatele. Přímo z výroby ve Valašském Meziříčí míří naše produkty do Jižní i Severní Ameriky, Asie i Afriky. Součástí historie Valašského regionu jsme se stali už v polovině minulého století a práce u nás má smysl. Uplatnění u nás naleznou absolventi chemických, ale i dalších technických oborů, jako je strojírenství nebo elektrotechnika. Stěžejním provozem DEZY je dehet. V destilačních kolonách zde destilujeme surový dehet na jednotlivé olejové frakce, které postupně putují k dalšímu zpracování, na provozy těžké aromáty a naftalen a fenol. Destilací dehtu zároveň získáváme destilační zbytek v podobě černouhelné smoly, která je pro naše podnikání cennou surovinou, protože má prozatím nenahraditelnou úlohu při výrobě hliníku a oceli. Na dalším důležitém provozu zase dokážeme ze surového benzolu získat jednotlivé čisté složky. Hlavními produkty jeho destilace jsou aromatické uhlovodíky benzen, toluen a xylen. Ochrana životního prostředí, vytváření bezpečných a zdravých pracovních podmínek a jejich trvalé zlepšování patří k našim nejvyšším prioritám. Proto máme zavedeny a dlouhodobě obhajujeme systémy řízení životního prostředí, řízení kvality a BOZP. Nic z toho by však nebylo možné bez energie a vody. Energetika zásobuje nejen celý areál společnosti, teplo dodáváme také zákazníkům a části Valašského Meziříčí. Naše biologická čistírna odpadních vod se řadí mezi nejmodernější stavby tohoto typu v republice. Každoročně investujeme do ekologizace svých výrob a tím stabilně snižujeme vliv společnosti na životní prostředí. V polském Svinoustí máme překladištní terminál, který využíváme pro nakládku, ohřev a skladování tekuté smoly pro lodní přepravu. Bezpečnost nám zajišťuje vlastní hasičský záchranný sbor, který pracuje v nepřetržitém provozu. Valašské Meziříčí je naším společným domovem. Pravidelně proto spolupracujeme se středními školami, podporujeme organizace a zájmová sdružení pro děti a mládež, pečovatelské a zdravotnické služby i kulturu v regionu. Chceme být společensky odpovědnou firmou s přínosem pro region, která si váží svých zaměstnanců. Jsme DEZA.